Dobré odpoledne, slyšíte mě všichni? Tak pěkné odpoledne všem, kteří jsou tady s námi i těm, co nás sledují vzdáleným přístupem. Pokračuje blok expertů v podzimním semestru tohoto akademického roku a dnešním dní se přesuneme tak trošku do herního prostředí. Budeme si hrát, aspoň podle toho, jak to vypadá podle hosta, kterého tu dnes máme, který nám slíbil přednášku, která o hraní bude. Tak mým potěšením je, že tady dnes mezi námi můžu přivítat pana doktora Jaroslava Švelcha, který k nám přijel z Univerzity Karlovy, z Fakulty sociálních věd. Nebudu ho dlouze představovat, doufám, že se více představí sám, protože já to vždycky zkazím a pak je to, pak je to špatné. Pan doktor je vědec, který se zabývá hrami, počítačovými hrami a dnes nám přišel popovídat nejenom o své nové knize, o níž možná někteří víte, pokud jste si ho googlili, ale také celkově o historii her, vlastně online her, o tom, jak vlastně tahle ta aktivita se vyvíjela v naší minulosti. Myslím si, že tahle ta přednáška nám velmi pěkně rezonuje s týdnem humanitních věd, který teď probíhá na Filozofické fakultě a který se vlastně věnuje 30 letům proměny českého humanitního vysokého školství a v souvislosti s tím, co se tento týden děje, tak bych vás ještě ráda pozvala, než začne přednáška, na odborný panel, který bude následovat po bloku expertů. Odborný panel začíná v 18 hodin a jeho tématem bude něco jako transformace toho vysokoškolského vzdělávání a ten panel je nazván Stroje a humanita aneb cesta k Filozofické fakultě 21. století. Panel pořádáme my, Kabinet informačních studií a knihovnictví, je to v C11, tak pokud máte jenom trošku ještě náladu, chuť dozvědět se něco nového od akademiků a lidí, kteří jsou spjati s touto univerzitou a s jejím proměnami, tak určitě přijďte, jste srdečně zváni. Nicméně máme tady dnes blok expertů, takže srdečně vás tu vítám a ještě jednou a předávám slovo panu doktoru Švelchovi a užijte si přednášku. Předtím, jo, super, tak teď to bude lepší ještě. Jo, takže od roku 2009 já jsem tady přednášel předměty o počítačových hrách a nových médiích. A jako myslím, že docela hodně studentů tady mi prošlo pod rukama. A potom v roce 2015, myslím, jsem přestal tady vyučovat. Já jsem vždycky žil v Praze, dojížděl jsem do Brna, což mě vždycky těšilo. Já rád jezdím vlakem a taky mám rád Brno. Mám tady hodně kamarádů. Ale v roce 2015 jsem právě získal... Já jsem získal kontrakt od vydavatelství MIT Press na tuhletu knížku, kterou vám dneska budu vyprávět, nebo kterou vám budu nějak rekapitulovat. Takže už jsem neměl čas sem dojíždět, protože jsem musel psát tu knížku. Tak třeba se to změní a zase někdy budu dojíždět. Ale jako na Brno mám a na fakultu mám velice krásné vzpomínky. Takže já dneska se vrátím zpátky. Já dneska budu mluvit o počítačových hrách v Československu v 80. letech. Ta přednáška bude mít asi tři části. Nejdřív budu mluvit o tom historickém kontextu, o tom, jak se sem dostávali počítače, jak se k ním stavili státní orgány a jak fungovala ta organizace počítačového hobby celkově. Potom budu mluvit obecně o počítačových hrách, které se tady hrály a které se tady vyráběly. A potom nakonec budu jako specificky se věnovat takovým podmnožinám her, které mi přišly velice originální. A to budou hry, které nějakým způsobem vypovídaly o jako osobě toho autora, třeba autobiografické hry, to byla jako jedna taková krátká část, a potom budu mluvit o politicky aktivistických hrách, které u nás vznikly na konci 80. let, což byl docela dost unikát ve světovém měřítku. A myslím, že to je jedna z nejzajímavějších věcí v té knize. Takže ta knižka vyšla loni na první svátek vánoční. Já vám ji, takže už bylo pozdě na to, dát ji někomu jako vánoční dárek, ale může se to stát ještě letos se to dá stihnout. Ta knížka je docela dost dlouhá. Já samozřejmě já z ní vyberu to, co si myslím, že vytváří nějaký jako koherentní narrativ a to, co si myslím, že je nejzajímavější pro vás třeba v tuhle chvíli, ale je tam toho daleko víc. Takže kdybyste tam našli třeba v obsahu něco nebo nějaký obrázek, o kterém byste chtěli víc vědět, chtěli se něco zeptat, tak se potom můžeme zeptat, můžeme o tom potom diskutovat po tom, až přestanu já sám tady hovořit.
Takže ta knížka vyšla teda loni a příští rok by měla být v českém překladu. Já sám jsem počítačové hry hrál už jako v 80. letech. Já jsem se narodil v roce 81 a měl jsem jakoby tehdy vlastně takový privilegium, že můj otec byl programátor, pořád je programátor, takže jsem měl přístup k počítačovému hardwareu a mohl jsem hrát počítačové hry u něj v práci nejdřív a potom v 90. letech doma. Takže vlastně to mi dalo trošku takový vhled a trošku mě to asi motivovalo k tomu zabývat se tím tématem. Nicméně ten můj výzkum se týká jako 80. let, kdy já jsem byl jako skutečně jako malý dítě a není to na základě mých vzpomínek, je to na základě různých prostě historiografických archivních materiálů. Takže jak jsem tu historii rekonstruoval? Dělal jsem rozhovory, udělal jsem přes 40, možná dneska už jich bude 50 rozhovorů s pamětníky, kteří se nějak na té scéně účastnili, buď to sami tvořili hry, nebo nějak organizovali ty skupiny, ve kterých se hrály hry a programovalo. No to jsou asi takové ty dvě hlavní skupiny. Rozhovory jsem nahrával na tenhle ten nahrávač, přesně. Potom jsem čerpal z dobových dokumentů. Ne úplně moc se jich dochovalo, protože v té době třeba neexistoval žádný počítačový časopis, nebo časopis o počítačových hrách, jako jsou dneska, jako je Score, nebo i jako jsou počítačové časopisy obecně. Takže většina těch tiskovin, které vycházela v rámci počítačových klubů. Takže to nebyla periodika, která by se dala koupit normálně na stáncích. Nebyly vedené jako časopisy a vycházely jako klubové věstníky nebo klubové zpravodaje. To taky znamená, že z knihovnického hlediska, myslím, zajímavá věc, že nebylo povinné odevzdávat výtisk do Národní knihovny, do toho archivu, co tam oni mají. Takže jsou někdy poměrně těžko dostupné. Naštěstí existuje komunita fanoušků retro počítačů, počítačů z 80. let, někteří z nich do těch klubů sami chodili, někteří ne, ale oni prostě nějak shromažďují ty dokumenty, skenují je a vystavují je na internetu. A bez těch snah, bez těch aktivit těch fanoušků, těch dnešních nadšenců, by ten výzkum se dělal daleko, daleko hůř. Takže tímto jim taky děkuju. A potom jsem sbíral taky fyzické artefakty, jako třeba tuhle krásnou počítačovou myš. A ty jsem taky nějak analyzoval, jsem taky fotil a tak podobně. V současné době v Česku je takový problém, že tady není úplně žádná instituce, která by sbírala věci týkající se počítačových her nějak systematicky. Ono tak trošku jakoby zapadá jako do těch škvír mezi těmi jednotlivými institucemi, takže třeba Národní technické muzeum to úplně nechce, protože jim to přijde jako, že to jsou jako média. Národní knihovna to nechce, protože to nejsou knížky. Zdá se, že Národní filmový archiv by možná měl časem zájem třeba budovat nějakou sbírku československých počítačových her. Ale v současné chvíli jako žádná instituce neexistuje, takže spoustu těch věcí já mám u sebe ve skříni, anebo když je skříň plná, tak si prostě jenom půjčím, nafotím je a pak je zase vrátím těm pamětníkům, kteří mi je zapůjčí. No a taky jsem čerpal z toho softwaru, který se zachoval, tedy z těch her. Asi to ještě možná zmíním. Zachovalo se z 80. let přes 300 her, které byly vyrobeny na území Československa. Možná už to dneska bude i 400 těch her. Možná paradoxně přibývá, a to díky tomu zase, že fanoušci a nadšenci digitalizují ta stará záznamová média. Zpravidla teda audiokazety, někdy taky diskety, a z těch získávají ty hry a potom je zase nahrávají třeba různých jako online fanouškovských archivů, ze kterých já jsem hodně čerpal. Takže znova díky jim. Těch her vzniklo určitě daleko víc, než které se dochovaly. A těžko říct přesně kolik, ale určitě ne všechny se dochovaly z té doby. Ti lidi, se kterými jsem dělal rozhovory, mají různé příběhy. Někteří z nich jsou dneska majitelé velkých finančních skupin, někteří jsou politici. Tady jako jeden příklad dávám Vlastimila Veselého, což byla taková legenda na ostravské scéně. On
dělal konverze, se proslavil konverzí jedné japonské hry Flappy na jeden takový československý počítač PMD85. A vlastně byl Veselý zrovna, měl takovou statickou dráhu, před rokem 89 byl technikem v dopravním podniku hlavní město, teda v dopravním podniku Ostravě a dnes je stále technikem v dopravním podniku v Ostravě. A teda ten slide jsem taky zařadil kvůli tomu, že jako na motivy toho mého výzkumu vznikl i jako absolventský film, dokument od režiséra Martina Vronského, který se jmenuje Přestavba. Ale bohužel jakoby nebyl nikde veřejně promítán, protože má nějaký problémy s tím získat autorská práva k nějakým archivním materiálům, které jsou v tom použity. Ale jako doufám, že někdy se taky dostane mezi lidi. Jsou tam rozhovory s některými z těch samých lidí, se kterými jsem mluvil já. Dobrá. Tak něco k tomu kontextu, jak to tady v 80. letech vypadalo s počítači. Československo bylo součástí sovětského bloku, součástí RVHP. Bylo odděleno od západu takzvanou železnou oponou, což mělo jakoby několik důsledků pro to rozšíření počítačů. Tak jednak bylo těžké ty počítače dovést a bylo to složité jak pro ty státní orgány, tak pro jednotlivce. Protože byl nedostatek těch deviz, to znamená peněz jako zahraniční měny, za které byste počítače dali koupit. Ta domácí ekonomika zaostávala za západem, zvlášť jako co se týče těch nových technologií, digitálních technologií. Jedním z těch důvodů bylo to, že vlastně ta centrálně řízená ekonomika jako velice pomalu reagovala na ty trendy. Bylo jako velice těžké začít vyrábět mikropočítače tímhletím jakoby centrálně plánovaným způsobem. Kromě toho, co je možná ještě třeba připomenout, jak to tady bylo v 80. letech, tak vzhledem k tomu, že nedávno bylo výročí 17. listopadu, tak se myslím tyhle ty rozdíly tady dost teďka zdůrazňují, ale co je možná dobré zmínit je, že tady vládla poměrně silná cenzura téměř všech médií s výjimkou počítačových her, o čemž budu mluvit, což je taková zajímavost. A možná ještě taky dobré zmínit státní bezpečnost, že jo, která špehovala, která sledovala lidi. Lidi si byli vědomi toho, že můžou být sledováni a tak dále. Takže jo, to jsou asi ty základní věci. Takže počítače se v Československu vyráběly, ale byly zaostalé za západem. Tak tady jsou nějaké příklady. IQ 151, které se vyrábělo ZPA Nový Bor, PMD85 z Tesly, Pěšťany. Počítače, které byly uvedeny na trh, ale trošku to upřesním, co to znamená trh, v roce 84-85, ale byly zhruba na úrovni tím výkonem, na úrovni počítače Apple II z roku 77. Takže tady musím vidět, jakoby, jak tady ta technologie zaostávala. Zároveň tyhle počítače vlastně nebyly uvedeny na volný trh, nemohl si člověk prostě přijít do obchodu a koupit. Bylo jich vyrobeno tak málo, že byly prodávány přímo institucím, třeba školám nebo některým těm počítačovým klubům, ale ne jakoby jednotlivcům, nedali se koupit v obchodě. Takže když se lidi chtěli seznámit s počítačovými hrami, tak ty možnosti byly docela omezené. Já budu mluvit v té přednášce hlavně o domácích počítačích, protože to jsou ty platformy, na kterých jako ty hry tady mohly vznikat. Ale předtím ještě ukážu pár takových dokumentárních fotografií z toho, jak se hrály hry na arkádových automatech. Tak jestli znáte, že ty arkádové automaty, na kterých se hrály hry v 80. letech, do dneska pořád jakoby někde je vidíte, tak u nás tady v 80. letech většinou tyhle ty automaty byly přístupné v takových jako mobilních autobusech nebo takové autobusy nebo maringotky, které jezdily s poutěmi. A dneska vlastně poutě, že jezdí různě atrakce a jako řada nějakých prostě rodin vlastní tyhle atrakce a jezdí po České republice nebo po různých regionech. A v 80. letech, často i v 90. často součástí byly právě tyhle ty maringotky s arkadovými automaty. Tohle to jsou fotky od amatérského fotografa Karla Bucháčka z Matějské poutě v roce 89, to znamená z ledna 89. Takže tady vidíte maringotku s videohrami,
vidíte napsáno hry. Jo. Myslím, že tyhleti lidi, tenhle ten pán s tou igelitkou a ta paní, zřejmě čekají na děti, které si hrají vevnitř. A teď bude taková série, tady je asi další maringotka z automaty. My nemáme úplně fotky zevnitř, protože ona tam jako byla tma, takže se tam špatně fotografovalo. Asi myslím, že to fotografa úplně nezajímalo, takže těch fotek jako zevnitř těch maringotek asi skoro žádnou nemáme, nebo nevím, oni nedostali se zatím ke mně. Takže se stály fronty v maringotkách. Vidíme, že jeden vyšel, druhý zašel. Tady vyšla celá skupinka. Zase zřejmě se odvádí rodiče, tady vidíme vpravo dole. Takže to byl jeden způsob, ale jakoby tohle to bylo časově omezené, protože těch rodin, co měly ty maringotky, bylo omezené množství. Že? A takže se to dalo používat jenom nějakou část roku. Takže druhá možnost byla sehnat domácí počítač. Jak jsem říkal, tak ty počítače domácí výroby, z československé výroby, se sehnat nedaly v obchodech. To se potom změnilo v roce 87, ale když se začal vyrábět, dostanu se k tomu za chvíli. Ale, takže, co se dalo dělat? Jak se ty počítače dalo opatřit? Buď to tak, že člověk stál frontu v Tuzexu. To byl specializovaný obchod s importovaným zbožím ze západu, kde se platilo takovými speciálními kupony, bony, jo, asi to znáte. A jakoby ta nabídka tam, některý ty počítače se tam sehnat dali, ale byla ta nabídka opět velmi omezená. Stály se fronty, nebylo to snadné. Druhá možnost byla koupit počítač na černém trhu za většinou jako přemrštěnou cenu. A třetí možnost byla individuálně ho dovést ze zahraničí, ze západu. Tehdy ne každý mohl cestovat na západ, na tom museli být speciální povolení, který ne každý dostal, ale byly určité profese nebo lidi v určité situaci, kteří jako mohli jezdit na západ. Třeba lidi, kteří pracovali v turistickém ruchu, řidiči kamionů, autobusů, pracovníci na různých montážích v zahraničí. Tehdy byly různé zpřátelené socialistické země všude po světě, třeba na středním východě nebo v Africe. A tam třeba naši experti jezdili jim pomáhat, stavět třeba nějaké továrny a po cestě třeba přestupovali v Paříži z letadla na letadlo a tam třeba mohli někde v obchodě v Paříži koupit počítač. To zní jako docela dost komplikovaně, ale jako takhle se třeba ty počítače dostaly do rukou mnoha z mých respondentů. Jejíž třeba člen rodiny pracoval na těch montážích. Potom byla možnost, když někdo měl příbuzné na západě, takže oni mohli třeba ten počítač nějak poslat do Československa, nebo se za nimi mohlo vycestovat a koupit ho tam. Ale ty možnosti byly poměrně omezené. Zároveň ty počítače byly drahé. Takže kolem toho roku třeba 83-84 mohl počítač, domácí počítač značky Sinclair ZX Spectrum, značky Sinclair, model ZX Spectrum, stát zhruba třeba 3-4 měsíční platy. No, a díky tomu, že lidi individuálně dováželi ty počítače ze západu, tak se tady začala vytvářet taková komunita. A tou hlavní platformou v Československu se stal počítač Sinclair ZX Spectrum, což je počítač vyráběný v Británii od roku 82. Takže tenhle ten počítač od roku 82 začal se prodávat. A byl tady populární z několika důvodů. Tak tím prvním důvodem bylo to, že byl jednu dobu nejlevnější na tom západním trhu. Takže jo, pro ty Čechoslováky to bylo velice drahé, tak si vybrali tu levnější variantu. Dalším důvodem bylo to, že byl jako hodně flexibilní, dal se připojit k různým typům zařízení. Takže třeba nevyžadoval speciální monitor, ale mohli se to připojit k běžné televizi. Nepotřeboval speciální disketovou mechaniku nebo kazeťák, ale dal se připojit k normálnímu jakoby kazeťáku na audiokazety, v podstatě k jakýmukoliv. Takže vlastně odpadla jako nutnost nakupovat tyhle ty další zařízení. A ten třetí důvod je, že byl jako velice malý ten počítač. A on byl třeba menší než A4, skoro jako něco mezi A5 a A4. Velice malý počítač, on vypadá jako hodně jako hračka v podstatě. A vlastně to i byla hračka svým způsobem. A
oproti třeba počítači Commodore 64, který byl tehdy jako jedním z těch hlavních konkurentů v západním trhu, tak byl jako fakt maličký. A díky tomu se dal s nás pašovat. Což bylo časté, protože kromě toho, že ty počítače sami byly drahé, tak ještě na ně byly uvaleny velice vysoké celní poplatky za dovoz. Takže lidi je často pašovali, místo toho, aby dováželi oficiálně. Dělalo se to různě a na to existují tomu různé takové apokryfní příběhy, které se velice těžko nějak ověřují, ale myslím, že je dobré je zmínit, protože oni taky poukazují na to, že to skutečně bylo drama, to, že tyhle ty příběhy kolovaly mezi lidmi, poukazovalo na to, že dovést počítač nebylo jednoduché. Tak třeba podle jednoho toho příběhu se počítače Spectrum pašovaly v bomboniérách. Existovaly tehdy v západním Německu takové dvoupatrové bomboniéry a člověk jako mohl sníst jako jedno patro těch bombónů a potom dolů do spodu té krabice dát ZX Spectrum a na to vyskládat jakoby ty zbylé bombony. Tak to byla třeba jedna varianta. Nebo druhá varianta byla, jeden člověk psal tehdy v nějakém tom zpravodaji, už teda po roce 89, protože to už se na všechny tyhle věci zapomněl, a psal, že zabalil ZX Spectrum jako sendvič, prostě jako svačinu. A předstíral, že to je prostě součást jeho svačiny. Natolik to byl malý počítač. Díky popularitě toho, jo, možná ještě něco k těm číslům, kolik tady vlastně těch lidí ty počítače mělo, tak kolem roku 85 to byly 10 tisíce, 20, 30, 40 tisíce odhaduje. Na konci 80. let už to bylo třeba přes 100 tisíc lidí, kteří měli tenhle ten počítač, anebo kompatibilní počítače. Ten počet potom ještě vzrostl díky tomu, že v roce 87 Didaktik Skalica, což bylo výrobní družstvo ve Skalici, vlastně tady kousek tady odsaď, za slovenskou hranicí, začalo vyrábět neoficiální klon tohoto počítače pod názvem Didaktik Gamma. Takže to bylo přes 100 tisíc a potom tady byly i různé další platformy. Počítače Atari, Sharp, Commodore 64, ty 8-bitové počítače hlavně tehdy. Protože ty 16-bitové, jako máme dneska ten standard IBM PC, ty byly jako velice, velice drahé tehdy pro člověka v Československu. Tak s těmi počítači Spectrum zároveň přišel velký vliv počítačových her z Velké Británie. Byl to britský počítač, který jakoby byl populární v několika zemích v Evropě, nebo možná spíš v západní Evropě, hlavně ve dvou, a to byla Velká Británie a Španělsko. A v obou těch zemích vyrostl poměrně velký herní průmysl. Takže v Velké Británii vznikla spousta her, ve Španělsku trošku míň, ale taky jako poměrně dostatečný jako počet na to, aby tady zanechala nějakou stopu. A ty hry se sem potom jako dostávaly různými způsoby. Na kazetách zpravidla a v pirátských kopiích. Většinou přes Polsko, anebo potom z druhé strany přes Jugoslávii a Maďarsko, což jako vlastně všichni z těch zemí byly jako liberálnější než Československo v té době. Jako z Polska se s nás, jako by do Polska se s nás dováželi věci, s nás se z Polska cestovalo a tak dále. Třeba. Tak sem přicházely hry jako třeba Manic Miner. Taková klasika z 80. let britská, která byla klasikou i tady. V roce 83 vyšla v Británii a už v roce 84 byla nepochybně hitem v Československu. V létě 84, ty jsme zrovna v Brně, tak jsem se to vzpomněl, v létě 84 student VUT Aleš Martiník vytváří verzi Manic Miner pro nějaký jiný počítač, asi jednou úplně který, ale tím se dokládá to, že už v té době jakoby tady ty britské hry byly velice populární. Že on prostě přes léto udělal jako jinou verzi téhleté hry, vzal ten originál a předělal ho. Takže ono se často mluví, když se jako probírá historie počítačových her, tak hodně často se mluví o tom, co se dělo ve Spojených státech, o tom, co se dělo v Japonsku. Ale vlastně tady to Československo a většina vlastně východní Evropy a dost velká část západní Evropy byla hodně závislá na tom britském herním průmyslu. Ne až tak na Spojených státech nebo na Japonsku. OK. Tak když ty lidi se obstarali ty počítače, tak co s nimi mohli dělat? Tady nebyl žádný třeba autorizovaný servis a nebyl tady ani trh s hardwarem ani softwarem, což taky souvisí s tím, jaký tady bylo to státní zřízení. Neexistoval tady jako tržní podnikání, soukromé podnikání.
neexistoval trh v podstatě s hardwarem ani softwarem. Takže by ty hry se jakoby neprodávaly. Stejně tak tady nevycházely ani ty časopisy. Vyšlo několik málo knížek o programování nebo počítačích. Aby ti lidi s těmi počítači něco mohli dělat, tak se museli začít nějak scházet, vytvářet nějaké komunity. Ty komunity zase na druhou stranu museli využít záštity některé ze takzvaných společenských organizací, protože tehdy nebylo možné se nějak dlouhodobě scházet legálně v nějaké větší skupině. Jako byla vždycky třeba záštita nějaké organizace k tomu. Takže se lidi scházeli v počítačových klubech, které zpravidla byly součástí nebo byly nějak přičleněné k organizacím, jako byl Svazarm a Socialistický svaz mládeže. Nejvíc asi Svazarm. Svazarm byla organizace spojená s armádou, můžeme říct vlastně taková paramilitární organizace. Jejímž účelem bylo vychovávat vlastně hlavně mládež, ale i dospělé pro nějaké potenciální role v armádě. A spousta různých takových koníčků, které měly potenciální využití v armádě, se právě pěstovalo ve Svazarmu. Jako bylo elektronika, radioamatéři, ale i kinologové, přemýšlím co dalšího, automobilisti, aviatici, všechny tyhle ty kluby byly zpravidla přičleněné ke Svazarmu a stejně tak ty počítačové kluby potom byly. A už v roce 82, jak tady vidíte, Svazarm jako vyhlásil podporu počítačovému hobby. Cílem úsilí Svazarmu bude podchytit zájmovou činnost v oblasti výpočetní techniky, jedna konstrukci přístrojů a zařízení, stavění vlastních počítačů a hardwaru, tak sestavování nejrůznějších programů pro výpočty a hry na programovatelných kalkulátorech, což tedy taky byla velká věc, a osobních mikropočítačích. No a jak to tehdy bylo zvykem, tak bylo třeba to jak nějak udůvodnit, proč je to třeba podporovat, že je možné potom vychovat ty lidi, kteří to budou používat ve prospěch našeho národního hospodářství i pro zvyšování obranyschopnosti naší vlasti. Ve skutečnosti to v těch klubech vypadalo tak, že tam prostě byla řada mladých lidí z pravidla, někdy i starší, někteří z nich byli instruktoři, ale chodili tam i jako dospělí lidé. Většina z nich byli muži a kluci. A to z toho důvodu, že tady vlastně kolovaly podobné stereotypní představy o tom, jako, co je jako vhodná aktivita pro ženy a co je vhodná aktivita pro muže, stejně jako tehdy na západě. Takže jako většina těch lidí v těch klubech byli muži. I když byly tam i ženy, taky jsem dělal s nimi rozhovor, ale byla jich menšina. Já jsem mluvil o tom, že ty kluby Svazarmu měly za cíl vychovávat ten personál pro to národní hospodářství a armádu. Ale ve skutečnosti ty kluby vlastně neměly téměř žádný ideologický dohled. Nikoho moc nezajímalo, co se tam děje. Nebylo to moc kontrolované. Jak tady říká jeden z těch organizátorů, nám to nevadilo, že jsme pod nějakým Svazarmem, jestli to znamená něco pro armádu a obranu vlasti a tak dál. My jsme to necítili, my jsme prostě zneužili naprosto tvrdě toho režimu, že jsme se dostali k věcem, který nás lákali a líbil se nám a jinak bychom se k tomu prostě nedostali. Takže tady ten jejich jakoby vztah k tomu Svazarmu byl velice pragmatický. Jako jim bylo jedno, jestli to má něco společného s armádou nebo ne. A zároveň jakoby ti zástupci té armády nějak zvlášť nekontrolovali, co se v těch klubech dělo. Takže se vlastně z toho stali takové jako velice jako volomyšlenkářské otevřené prostory, celkem svobodné. Paradoxně, že? Protože to byla vlastně součást armády, svým způsobem. Tenhle ten, jestli někdo z vás je historik nebo historička, tak tenhle ten jakoby koncept těchto jako zvláštních takových svobodomyslných prostorů v rámci socialistických zemí zpracoval Alexej Jurčák v této docela slavné knize Everything was forever until it was no more, the last of a generation. Tak tady jako čepám taky hodně z téhle knihy. Co se dělo potom v těch klubech? Takže lidi si vyměňovali informace, scházeli se, že bylo tam i hodně jakoby taky jako přátelských vztahů a jako klábosení, ale zároveň tam jako probíhaly takový produktivní aktivity. Takže se třeba vytvářel hardware, stavil se hardware. Často z nutnosti, protože, jak jsem říkal, tak tady nebyl žádný autorizovaný servis, který by vám jako mohl opravit váš rozbitý počítač. To vlastně museli vaši nějaký vrstevníci.
A zrovna shodou okolností ten počítač ZX Spectrum byl jeden z nejlevnějších a taky se nejvíc rozbíjel, protože prostě nebyl jako konstrukčně příliš kvalitní. Byla to taková jako napůl hračka. Potom tady třeba se stávalo to, že počítač, jak vzhledem tomu, že byl drahý, tady třeba sdíleli dvě rodiny. Tak tohoto konkrétně je počítač, který patřil Miroslavu Fiedlerovi, ještě o něm budeme mluvit, nebo zpět v jeho rodině, a sdíleli ještě s jednou rodinou. A to znamenalo, že ten počítač byl téměř neustále v provozu. Takže se časem rozbila klávesnice. A tady vidíte jakoby to řešení. Jo? Takže oni vzali nějaké jako mechanické spínače, přidělali je na nějakou jako vlastně dřevěnou desku. Na ty spínače ještě nasadili ty původní klávesy z toho ZX Spectra a potom to celé prostě nějak jako zadrátovali a připojili k tomu původnímu počítači a tam jakoby tu díru po té klávesnici zakryli nějakou tu jako plaňkou zase. Že to vypadá, je to taky jako velice DIY, prostě systém opravy počítače. Další tady DIY předmět je tenhle joystick, který jsem našel ve skříni ve stanici malých techniků na Praze 6. Pravděpodobně ho vyráběli, řekl bych, nějaký prostě děti nebo teenageři. A je tady na tom vidět, jaké ty suroviny se k tomu používaly. Prostě byly to věci, které člověk někde našel, které měl zrovna k dispozici. Takže ta samotná páčka, jako já věřím tomu, že to je prostě normální jakoby knoflík od šuple, od zásuvky, od šuple se říká u nás v západních Čechách, od šuplete. Jo. Ty knoflíky jsou z kalkulačky, takže někdo vzal rozbitou kalkulačku, vzal z ní čudlíky a ty právě nasadilo toho do toho joysticku. A ten zbytek jsou takové standardní součástky, co se dali koupit v obchodě s elektrem. Ten spínač, ten takový standardní, ten se dal u všeho a zase ten samý pestrobarevný kabel, který vidíme tady. Vidíme i tady. No a ze začátku se tyhle ty věci dělaly z nutnosti, protože tady třeba ten joystick nešel koupit. Že? Nebo nemohli jste znova otravovat svou tečičku, prostě, která emigrovala do západního Německa, že nejdřív jste chtěli ZX Spectrum a teď chcete ještě joystick. Takže bylo snazší a levnější si ho vyrobit sám. Ale časem se z toho stala vlastně taková výzva, taková soutěž, že třeba se vyráběly myši. Tohle to je počítačová myš, to je ta sama, kterou jsem vám ukazoval předtím, akorát se spoda. Vidíte, no v době, kdy ještě v počítačových myších byly ty kuličky, to si možná ještě někdo pamatuje z nás, tak se daly vyrobit i myši kolem pingpongového míčku. Takže tohle je myš postavená kolem pingpongového míčku a dokonce si tam můžete přečíst, že to je značka Double Circle Made in China. Už tehdy Čína dominovala pingpongovému průmyslu. Jo. A myslím, že zrovna ty pingpongové míčky byla jedna z prvních věcí, které se začaly z Číny dovážet. Právě tohle byla taková stavebnice, kterou vytvořil jeden z těch klubů Svazarmu. To byl 602. klub Svazarmu v Praze, který potom taky vyrobil ten textový editor Text 602. Možná taky si někdo z vás na to vzpomíná, který má jako svoje prvopočátky už jako v roce 88-89. Takže tohle to je počítačová myš. Jo, a vlastně ta myš jako neměla až tak moc velké využití, protože tohle se připojovala k počítači ZX Spectrum. A na ten neexistovala skoro žádný software, žádný program, který by myš potřeboval nebo dokázal nějak využít. Tady už šlo vyloženě o tom, jako ukázat, že to dokážete. Že máte prostě ty dovednosti, dokážete to spájet, znáte, víte, jak to udělat a tak dále. Takže ta scéna byla jakoby dost jako kompetitivní v tomhle tom. Ale taková zdravě kompetitivní, bych řekl. Částem, že to bylo taky tím, že tehdy vlastně se nedali moc tyhle ty věci zpeněžit. Jo. Takže to bylo vlastně všechno svým způsobem open source. Ty kluby vydávaly třeba ta technologická řešení veřejně v těch svých zpravodajích, jo, takže vlastně byly přístupné všem těm členům. No a vyráběly se taky hry. Samozřejmě nejenom hry, vyráběly se i různé jako další programy, ale ty 8-bitové počítače, které tady tehdy dominovaly, tak se daly poměrně těžko na tu jako seriózní práci využít. To ukládání třeba na tu audiokazetu bylo pomalé,
paměť těch počítačů byla nízká a tak dál. Takže vlastně ty hry se staly takovým jako dominantním využitím těch počítačů. Takže se tady vyráběly hry a tady vidíte plně konkrétně studenta gymnázia Františka Fuku, který seznamuje ve stanici malých techniků své kamarády se svou vlastní novinkou, počítačovou hrou. Vidíte tady taky, že používají počítač ZX Spectrum. On je tam trošku špatně vidět, ale když byste to zvětšil, tak to vidíte. Vidíte tam se nějakou krabičku od kazety, na které on tu hru tam do toho klubu přinesl. Tak je tady z toho, myslím, vidět jako jeden z těch důvodů, proč ty hry se vůbec dělaly. Na tom se nedali vydělat žádné peníze, vytvářeli často studenti, kteří měli hodně volného času. Student gymnázie a potom taky studenti třeba vysoké školy. No a jedním z těch důvodů bylo získat jako nějaký jako respekt a uznání svých vrstevníků. Já myslím, že tady z toho jako jasně vidět, že, jako, že ti kluci jako jsou v údivu a projevují takové jako nadšení z toho, co tam právě František Vuka ukazuje na té obrazovce. Tak ty hry, stejně jako ty západní hry, se tady potom šířily tou takzvanou výměnou sítí, prostě takovou jako informální, neformální distribuční sítí. Zpravidla se šířily na kazetách. Tady vidíte jednu z kazet, kterou jsem si oskenoval od jednoho svého respondenta. Na těch kazetách zpravidla byly takové kompilace. Myslím, že z toho, v tom hudebním světě se tomu jako říkalo mixtapes třeba, že tam lidi vytvářeli nějakou kompilaci třeba svým kamarádům. Tohle to bylo něco trošku podobného. Ty hry se tam často nahrávaly jako v pořadí, kdy vlastně se k tomu fanuškovi, k tomu člověku dostali. Tady vidíme, že tam často se objevovala taková kombinace západních her, československých her a různých dalších programů. Že třeba tam máme hry jako ATF, Ocean Conqueror, Roland's Rat Race, což jsou britské hry pro ZX Spectrum, Alien Aids, Exelon, což jsou britské hry. Pak tam jsou nějaké jako užitkové programy, třeba HPS Copy 2, to je nějaká utilita pro kopírování programů, že užitečná, když člověk potřeboval skopírovat něco z jedné kasety na druhou. A pak tam jsou i nějaké československé hry. Tak třeba Jones, to je hra o Indiana Jonesovi, ale je to československá hra, kterou napsal právě František Fuka. Nevím, jestli tady zrovna ukazuje, ale napsal ji František Fuka. Za chvíli se k ní ještě dostanu. Nebo Diktátor, což je hra, která je původně britská. Je to taková strategická hra, ve které člověk hraje za diktátora země třetího světa. Ale byla přeložena do češtiny. Ještě jedna zajímavá věc. Pokud se nehrávaly nikdy programy z kazety, tak asi mi vás to nenapadlo, ale ono vždycky bylo třeba jakoby zapisovat si, na jaké pozici na té kazetě začíná ten daný program. Jo? Takže ty kazeťáky měly počítadlo, že kde jste si mohli potom označit, jakoby který program, nebo kdybyste tam měli prostě hudbu, tak která písnička začíná. Takže to bylo třeba. A konkrétně tenhle ten člověk si taky jako zdobil ty své kazety. Jo, nějakou pastelkou a nějakým fixem si tam kreslil obrázky, které byly inspirované těmi hrami nebo logy těch zahraničních firm, které ty hry vyráběly. Tomahawk byl taky jako simulátor vrtulníku. Víte, tam obrázek z toho. Tak dál. Jak už jsem říkal, ty hry tady byly pravděpodobně nejméně regulované a nejméně cenzurované médium. A to hlavně kvůli tomu, že ty státní orgány se jakoby úplně neuvědomovaly, že to je médium. Ty kluby nebyly pod žádným velkým dohledem. Existovala taková představa, že tam vlastně se mladí lidé učí programovat a je to pro dobro socialismu, ale tomu, že počítačové hry můžou nějakým způsobem nést nějaká poselství. Často jakoby i pro socialismus třeba problematická poselství, pro tehdejší režim problematická poselství. To myslím, že už až tak moc nenapadlo. Takže tam byla určitá takováhle doba, během které ty hry se staly jakoby médiem, které nepodléhalo cenzuře. Na rozdíl třeba od populární hudby, která podléhala silné cenzuře. Jednak teda existovaly jako různá omezení pro to, jako kdo může a nemůže hrát, ale i když třeba lidi dováželi desky ze západu, tak často ty nelegální burzy byly rozprášeny policií. Že tam v tom případě si
ty zástupci toho režimu jasně uvědomovali, že populární hudba může být prostředkem nějaké prostě subverze prostě a protestu. Ale neuvědomovali si to u těch počítačových her. A zároveň taky si myslím, že ani neměli jakoby ty dovednosti to jako úplně regulovat, jo? Že vlastně tomu nerozuměli. A na druhou stranu, tohle taková byla situace v Československu. Nepodařilo se jako úplně najít nějaké jako doklady o tom, že by třeba státní bezpečnost nebo veřejná bezpečnost nějakým způsobem sledovali lidi z počítačových klubů. Kromě několika výjimek, ale kde sledovali kvůli něčemu jinému, než kvůli počítačovým klubům. Ale třeba ve východním Německu, kde byla Stasi, která byla jako daleko technologicky pokročilejší a měla daleko víc lidí, tak tam se zdá, že třeba ty počítačové kluby se sledovaly. Takže lidi mohli volně tvořit hry, nikdo jim do toho nemluvil, mohli je potom pouštět mezi kamarády. Vlastně nahráli někomu hru na kazetu a ti další lidé potom kopírovali dál. A zprvu to začínalo tak, že se vytvářely různé variace na západní hry a hodně se čerpalo z těch západních zdrojů. Tak třeba hra Star Fox, to je taková klasická sci-fi střílečka ve stylu nevím, Space Invaders, Galaga a tak dále. A nemá nic společného se Star Fox od Nintendo. A naprogramoval jí Miroslav Fiedler z Prahy 6, který vystupoval pod přezdívkou Cybex Lab Software, neboli Cybernetic Experimental Laboratory Software. Tady existovaly takové značky, prostě honosně znějící, ale většinou za ní byl jenom jeden 16-letý kluk, prostě odněkaď z Prahy, nebo z Brna, nebo z nějaké vesnice. No. Takže Cybernetic Experimental Laboratory byl Mirek Fiedler z Prahy, Fuxsoft, František Fuka, který vytvořil sérii her o Indiana Jonesovi, který se díky tomu stal takovou jakoby ikonickou postavou československých počítačových her. František Fuka tehdy jako měl rád tu postavu Indiana Jonesa, ty filmy s Indiana Jonesem tady i běžely v kinech, i když teda vždycky jako s velkým zpožděním oproti západu. A začal na motivy těch filmů vytvářet hry. No dokonce ne úplně na motivy. Ta první hra, Indiana Jones a Chrám zkázy, což je vlastně, to je, Indiana Jones a Chrám zkázy je druhý film v pořadí, že jo. A byla to Fuková první hra, tady to zrovna nevidíme. A on jakoby tu hru napsal ještě předtím, než viděl film Indiana Jones a Chrám zkázy. Takže on se jenom někde jako přečetl, o čem ten film má být a udělal tu hru jakoby nezávisle na tom filmu. Takže ten Indiana Jones byl takový dopatr. Prosím? Byl tam Chrám zkázy. Myslím, že tam ty podobnosti, byl tam Indiana Jones. Myslím, že tam ty podobnosti asi končí. No. Indiana Jones 2 vlastně není založený na žádném z těch filmů a odehrává se v době, kdy Indiana Jones má prázdniny. Takže to je vlastně úplně nezávislý příběh, vlastně fanfiction v podstatě. Ale já myslím, že není třeba zmiňovat, že František Fuka jakoby neměl svolení George Lucase k tomu, aby tyhle ty hry vytvářel. Někdy ti autoři se snažili být jakoby velice západní, jenom tohle to dořeknu. A vidíte, že oni jakoby se snažili tam používat angličtinu, ale ne vždycky jakoby to byla úplně dobrá angličtina. Že třeba Exotron, taková střílečka, má podtitul Speedy Stony Wizard's Attack, což nedává vůbec žádný smysl. Je to prostě jenom taková sekvence anglických slov, které jakoby zní cool, ale vlastně to nic neznamená. Ale vlastně to jenom ukazuje na to, jak ti lidi byli závislí na těch západních zdrojích, že? Aby jako udělali něco svého, tak museli jako svým způsobem napodobovat to, co viděli na západě, protože tady se žádná oficiální produkce vůbec nebyla. Ne. A dokonce v 90. letech se tady ty hry prodávaly komerčně. Ty Fukovy hry. Takže myslím, že to tehdy jako nikdo moc neřešil. Ale za chvíli vám řeknu jedné výjimce. Takže to byly ty hry na základě nějakých západních inspirací. Jo. Jak už jsem říkal, dochovalo se více než 300 her celkově. Nemyslím jenom tohoto typu, ale celkově více než 300. Až skoro, řekněme, 400 her. Tak záleží na tom, jako co tam přesně všechno zahrneme. No a kromě toho vznikaly hry na základě nějakých lokálních zdrojů. Postupem času. Takže třeba Rychlé šípy. Jo, na základě inspirované československým komiksem.
hra, kterou napsal brněnský rodák Petr Mihula. Jsi taky student, absolvent VUT v Brně, který napsal tu hru Na vojně. Dokonce měl oficiální povolení od svého nadřízeného, že si může vzít sebou na kasárna ZX Spectrum. A tam psal hru Rychlé šípy. A ku podivu, vlastně mu to bylo, no, asi úplně nevěděli, co tam za hru dělá, že? Ale Rychlé šípy tehdy nesměly vycházet. V roce 88, když on teda tu hru napsal. A tady je zrovna ta výjimka, protože Petr Mihula napsal tu hru v roce 88, tehdy jenom dával kamarádům zadarmo, v podstatě šířila se zadarmo, ale po roce 89 s nástupem jako podnikání a podnikatelství měl zájem na tom začít tuhletu hru a její pokračování Rychlejší 520 nadal se bouří prodávat komerčně. A tehdy jako šel za Jaroslavem Foglarem a požádal ho o licenci. A Jaroslav Foglar mu tu licenci dal bezúplatně, jenom teda pro hry na počítač ZX Spectrum. Což to je ale spíš výjimka. Většinou to lidi moc nezajímalo. Myslím si, že to bylo tahleta výjimka taky kvůli tomu, že Mihula prostě jako respektoval osobu Jaroslava Foglara. Že? A taky Jaroslav Foglar byl přece jenom člověk, který žil v Praze, a ne jako George Lucas, že? Který pravděpodobně vůbec nevěděl o tom, co se tady děje s Indiana Jonesem. Myslím, že nevěděl určitě. Právě taky. Taky. Jo, vznikaly tady hry potom další inspirované třeba lokálními tématy. Dobývání hradu, hra, která se odehrává na hradě v jižních Čechách. Těch her o dobývání hradu bylo poměrně dost, stalo se to takovým jako jedním ze standardních témat. Obě dvě tyhle hry byly textovky. Hry, které využívaly k reprezentaci toho herního světa jenom psaného textu. A potom se taky vlastně i ta herní postava, ta hráčská postava se ovládala psaním textových příkazů. To vám potom za chvíli ukážu. Piškvorky se tady předělávaly na počítač. To je zase v podstatě lokální, nedigitální hra. Na západě existuje určitá varianta piškvorek tic-tac-toe, která je jako dost primitivní oproti piškvorkám. Takže vlastně neexistovala žádná západní verze piškvorek na počítač. A tady Patrik Rák z Prahy jednu napsal. A mimochodem, tohle je jedna z her, která měla ženskou spoluautorku. Autorkou vlastně toho algoritmu umělé inteligence, která hraje proti tomu lidskému hráči, byla žena. Bohužel se mi nepodařilo kontaktovat, protože prostě nepodařilo. Snažil jsem se. A potom tady vznikaly hry, které měly autobiografické prvky, které vznikly na základě nějakých osobních příběhů. A první z nich pravděpodobně byla hra Fuxsoft, která odkazuje k postavě Františka Fuky, toho programátora, co dělal Indiana Jonesa a kterého jsme viděli na fotce, ale on tu hru nenapsal. On v ní vystupuje jako postava. Tu hru napsal Stanislav Hrdla z Bratislavy a cílem hry je zachránit Františka Fuku. A František Fuka je zavřený v nějaké místnosti, v takovém činžáku někde v Bratislavě, s nějakou náloží dynamitu a je třeba, vy jako hlavní hrdina musíte právě Františka Fuku zachránit. A tyhle ty vzájemné odkazy a tato intertextualita se stala jedním z takových jako základních kamenů těch her, které tady v Česku se vyráběly. Stalo se to jako něčím velice běžným, jo? Že třeba obsadíte do hry nějakého svého kamaráda, fikční verzi svého kamaráda. Ty hry se taky často odehrávaly v místech, které těm lidem byly povědomé, tak třeba ve školách nebo u někoho doma. Já jsem pro tyhle ty hry použil termín hyperlokální hry. Existuje taky termín hyperlokální média, že taky obecnější. Já jsem to adaptoval pro hry. Můžeme tak říct hrám, které jsou vytvořené lidmi z určitého místa, o tomto místě a lidech, kteří jej obývají, napsané především, ale ne pouze pro místní komunitu. A já vám na teďka příklad hru Demon in Danger. Tak hru Demon in Danger napsal Martin Malý z vesnice Chleby u Nymburka. A ten příběh té hry je jako trošku podobný tomu Fuxsoftu. Tady to je vlastně ta úvodní obrazovka, kterou můžu stručně přečíst. 13.11. se ve Chlebích objevil podivný člověk. Měl na hlavě vojenskou čepici a byl oblečen ve vojenské uniformě. Znalci her na ZX Spectrum by v něm poznali Dana Dareho, hrdinu komiks.
který jako vlastně byl, se objevil v několika britských hrách a nahoře vlastně vidíte obrázek, který ten autor vlastně vykradl z nějaké západní hry a vložil do té svojí hry. Byl to agent studia Fuchsoft, to je zase Fuka, zkonstruovaný Františkem Fukou, takže František Fuka tady zase objevuje jako rival, jako vlastně ten hlavní nepřítel v této hře. Měl za úkol položit bombu do bytu konkurenční firmy Démon, tedy do bytu Martina Malého, na tento nápad a tak dále. Jo, a tahle ta hra se teda odehrává v Chlebích na Nymbursku a přímo jakoby u Martina Malého doma. Cílem je teda zachránit Martina Malého, než přijde ze školy a než ta nálož jakoby exploduje a vyhráte jako jeden z jeho spolužáků. A je to skutečně hra, která je hyperlokální. Ta bytovka, ve které se ta hra odehrává, dneska stojí ve Chlebích u Nymburka. A já jsem tu hru tady dohrál. U něj doma jsem nebyl. Teďka on tam stále bydlí jeho rodiče, on bydlí v Praze. Snem v čeho? Ta hra byla, to je dobrá otázka, ta hra byla asi dost přesná. Jo? Já to jako nemůžu úplně jako přesně posoudit, ale mluvil jsem o tom s tím Martinem Malým a jako říkal, že to dělal skutečně podle, jako, podle pravdy. A ono to asi není tak těžké, že on mohl prostě projít jenom ten byt a popsat přesně to, co vidí. Často v těch, ta hra obsahuje spoustu detailů, tak třeba když jste úplně v té předsíni, tam není úplně popsaná na západ od chodby, tak tam můžete zvednout rohošku a prozkoumat rohošku a zjistíte, co to je za značku rohošky, jaká je její maloobchodní cena a takovéhle detaily. A řešíte hádanky, že cílem je jakoby nějak zlikvidovat tu bombu a taky se dostanete do pracovny Démonu. Což je vlastně pokojíček Martina Malého, který je tam takhle popsaný. Nachází se v pracovně Démonu. Charakterizuje obrovský nepořádek. Všemu vévodí stůl s horou papíru a domácím počítačem Sinclair ZX Spectrum. S Kempston interfacem a joystickem a vlastně všechny ty, on se jako pochlubí všemi těmi věcmi, které získal. Tady vidíte, jak to tam vypadalo v reálu. No, myslím, že jako jak to vypadá v reálu, jakoby nevypadá to úplně tak honosně, jako když se řekne pracovna Démonu. A je to prostě tam takový jako osmdesátkový dětský pokoj. Tohle je taková jako vlastně triviální hříčka, ale myslím si, že to, že lidi psali počítačové hry o svém vlastním životě a o místech, jako kde žijí, to potom otevřelo dveře jako tomu, že začali psát o jiných věcech, které se jich týkaly, jako o svých názorech na věci, o tom, co je nějak trápí a tíží začali jakoby nějakým způsobem psát hry, které byly aktivistické. K tomu se dostaneme v zápětí. Předtím ještě musím jakoby zmínit jednu věc, která se týká historického kontextu. Kolem poloviny 80. let v Sovětském svazu začínají reformy Gorbačovovi, když součástí je perestrojka, glasnost a tady ty další reformy, které jako měly vést a vedly v Sovětském svazu určité liberalizaci poměru. Tyhle ty reformy neměly úplně v Československu zas tak velký dopad, ale především jakoby přesvědčili lidi o tom, že změna je možná. Že? Když se teda to něco změní v Sovětském svazu, proč by se to nemohlo měnit tady? Lidi začali méně bát projevovat svůj názor, demonstrovat. Zároveň jakoby vyrostla nová generace vlastně studentů, kteří potom jakoby, jo, demonstrovali v listopadu 89, ale už předtím na dalších demonstracích, kteří jakoby neprožili se to ten traumatický 68. rok, jo, který jakoby hodně těm starším lidem prostě, jak to říct, prostě v nich vytvořilo to trauma a už jakoby se nechtěli třeba angažovat, jo, protože už jednou byli zklamáni. Tak těmi mladí lidé jako nebyli zklamáni. Jo. Takže existovala taková jako energie mezi lidmi. Vyjádřit nějak svoji nespokojenost. Ta se vyjadřovala i v těch hrách. A teď vám chci ukázat několik příkladů. Tak první hra je ještě pořád taková docela dost vtipná. To je hra, která se jmenuje Šatochin. Hra se jmenuje Šatochin, napsali Stanislav Hrda, co psal ten Fuchsoft, z Bratislavy, se svými kolegy z kolektivu Sybilasoft, což byla asi nějaká skupina z jednoho bratislavského gymnázia. Hlavním hrdinou je Máro Šatochin, který se původně objevil v sovětském filmu Osamělá plavba, který měl být jakoby sovětskou odpovědí na Ramba. Úplně se to nepovedlo a kdybyste chtěli
si někdy udělat hezký večer se špatným filmem, tak doporučuji ten film. Anglicky se jmenuje Solo Journey a myslím, že je k vidění na YouTube. Pokud se nepovedl. Já jsem ho teda viděl na YouTube, tak doufám, že tam ještě je. Takže jakoby, jako odpověď na Rambla si myslím, že se to úplně nepovedlo. Je to taky jako akční film a Šatochrý je takový ten jakoby drsný hrdina, který nakonec ale vždycky zvítězí, jako takový ten jako sovětský válečný hrdina. V podstatě neumilný. A tahle ta postava se potom právě dostala do téhleté hry. Ten film se u nás promítal a je docela možné, že Stanislav Harda tehdy do kina vlastně šel na nějaké školní promítání toho filmu. Protože kina tehdy musela zajistit, že určité procento návštěvnosti chodí na sovětské filmy a to se řešilo někdy tím, že se jakoby dávaly zadarmo lístky nějakým třeba na školní představení nebo nějakým pracovním kolektivům a tak dále. Takže Stanislav Harda viděl ten film a taky zároveň znal ale toho Ramba, že, tu předlohu. Protože ten film se sice, ty filmy s Rambem se sice neuváděly v Československu, na to byly jakoby pro až moc jako ideologicky problematické pro tehdejší režim, ale kolovali na pirátských videokazetách. Takže on jako znal jak Ramba, tak Šatochina. Ještě jedna věc, když tu hru jakoby nahráváte do počítače, tak nejdřív se objeví ten portrét toho Šatochina s tím názvem v azbuce a potom ten obrovský obrázek toho srpu a kladiva, který nemá vůbec žádnou funkci v té hře. Tak já jsem se zeptal samozřejmě autorů, jako proč tam je ten srp a kladivo. A říkal, že to je vlastně jenom vtip, jako, že tehdy to nikdo nebral vážně. A že to byla jenom taková legrácka, že si tam prostě chtěli dát srp a kladivo. A myslím si, že to jakoby trošku ukazuje na to, jak tehdy ti mladí lidé pracovali s tou socialistickou ikonografií. Jako pro ně už to nic moc neznamenalo, oni k tomu neměli respekt. Jo. A to, že ten obraz vložili do té počítačové hry, vlastně dokazovalo, že oni jako mají tu moc dát se do té hry, co oni chtějí. A můžou si s těmi symboly pracovat, jak oni chtějí. No a ten Šatochin, cílem hry Šatochin je, jako v roli majora Šatochina, zlikvidovat Ramba. Takže vlastně jako na první pohled, jak říká tady Stano Hrda, na první pohled se to tváří jako vzorná prorežimní hra, protože hlavním hrdinou je major Šatochin. Zároveň, ale tam je spoustu takových vtipů, které využívají jedinečné vlastnosti toho herního média a to je jakoby prostor pro selhání. Jestli jste hráli někdy počítačovou hru, tak asi jste někdy zemřeli nebo se vám něco nepovedlo. A v této hře se to děje téměř neustále. Takže Šatochin může jako zemřít mnoha ponižujícími způsoby. Že Rambo ho několikrát může jakoby zabít, zastřelit, granátem ho zabít. Šatochin padá z vrtulníku, uhoří ve vrtulníku, utopí se, sežerou ho žraloci. Může zemřít mnoha způsoby, vlastně na spoustě míst tam na něj číhá nějaké nebezpečí. A tím se vlastně obrací jakoby ten narrativ toho sovětského válečného hrdiny, který najednou jako podstupuje tyhle ty jako ponižující smrti. Nejvíc ponižující, jo, je tam nejvíc ponižující. Totiž ta hra má v sobě ještě takový jakoby easter egg, takovou jako tajnou sekci. Protože jak Stanohra říkal, tak mu ještě zbyla nějaká paměť v počítači. Takže tam vložil takovou minihru, do které se dostanete, když zvolíte jakoby na ovládání tlačítka KGB. A potom je tam taková minihra Mini Šatochin, která se odehrává v sanatoriu pro vysloužilé válečné hrdiny. A tam jakoby Šatochin už jako senior se opět snaží zabít Ramba jako seniora. A je tam několik možností, jak Šatochin zase může zemřít a tam je, myslím, ta nejpotupnější, když ho Rambo udusí starými ponožkami. Takže tohleto je jakoby, tahleta hra jakoby je komediální. Nebyla až tak, jakoby, řekněme, kontroverzní nebo konfrontační, ale ukazovala, že jakoby lidi, ti mladí lidé jakoby si chtěli udělat prostě legraci z té sovětské ikonografie, ke které už jako oni neměli žádný vztah a nerespektovali. Potom tady byly hry, které už byly jako nějak otevřeně protestní. První z nich byla Přestavba, což je zase trošku jako ironická narážka na Perestrojku. Je to hra, která vyšla anonymně pod pseudonymem UV Software, neboli Ústřední výbor asi, ale to je ve skutečnosti pseudonym pro Miroslava Fiedlera, který taky působil pod značkou Cybex Lab Software.
ale tahle ta hra je dost jiná než ty ostatní. A on říká, já jsem byl právě tak strašně vychytralý, aby mě STB nedostala, tak jsem to naprogramoval hrozně primitivně. A my jsme to nepustili celkem nenápadně, jenom někomu, kdyby přišel STB, tak bychom mu říkali, že jsme to někde našli, protože v tom kódu údajů o autorství není. No. Takže on jakoby programoval velice sofistikovaný, rychlý animovan střílečky na jednu stranu. Ale kdyby udělal tu svoji protestní hru podobným způsobem, tak by byl snadno identifikovatelný, protože udělat střílečku, jako to uměl Miroslav Fiedler, jako uměli třeba 3-4 lidi v Československu tehdy. A proto právě zvolil úplně jinou strategii, udělal tu hru velice jednoduchou. To je zase taková textovka. Ta hra je věnovaná 20. výročí osvobození Československa spojeneckými armádami, což je zase ironie, že jo, to je odkaz na okupaci sovětskými vojsky, tam spojenecký, tam vojsky Varšavského paktu. Přeskočíme. No a během té hry je to textovka, máte tam nějaký úkol, který řeknu za chvíli. K tomu tam vždycky se vám objevují tahleta jakoby hesla, která se tady objevovala, ty slogany komunistické strany. Jako dnes pětiletka, zítra komunismus a proletáři všech zemí, spojte se a tak dál. Ale jakoby ten cíl té hry byl v tom jako v takovém jako ironickém kontrastu. Cílem hry bylo vyhodit do povětří sochu Lenina v takovém jako nejmenovaném československém městě. A po cestě tam jakoby vlastně jako zničíte několik takových těch symbolů toho režimu. Například tam je taková hadanka, potřebujete projít takovou jako temnou chodbou a potřebujete si něčím posvítit. A abyste si posvítili, tak musíte něco zapálit a zapálíte Marxův kapitál, který, jakmile ho zapálíte, tak začne vydávat světlo pokroku, jak se v té napíše. A se víme, že jakoby kapitál, jakkoliv prostě geniální dílo sociologie, jako byl jedním, nebo jeho dezinterpretace, nebo nějaká jeho interpretace byla jakoby jedním z těch uhelných kamenů té marxisticko-leninské ideologie KSČ. Pak je tam ještě jeden vtip, když chcete zapálit ten kapitál, tak ho můžete zapálit, ale máte zapalovat sovětské výroby, který funguje jenom ve 30% případů. Což byla věc, na které jsem se zasekl, když jsem tu hru sám hrál. Pak jsem se musel podívat, já jsem si přímo vylistoval jakoby ten zdrojový kód té hry a tam jsem teda zjistil, co jsem udělal špatně. Takže to je zase jako narážka na kvalitu sovětských výrobků. A potom, když tu hru dohrajete, což se dá, tak já nevím, za 2-3 hodiny, pokud to umíte, tak se objeví tahleta obrazovka, na které mimo jiné napsáno. Ještě jednou gratuluji, sejdeme se všichni 21. srpna na Staroměstském náměstí nebo jinde. Takže otevřeně zve lidi na protirežimní demonstraci. Nemyslím si, že to je úplně nejefektivnější způsob, jak člověka pozvat na demonstraci, ale rozhodně jakoby to dává najevo ten jeho jako sentiment. Jako přesvědčení o tom, že počítačová hra jako může oslovovat lidi těmihle sděleními. Jo, on sám o tom říká, že to byla taková naivní forma protestu. Teď krátce promluvím ještě o jedné hře, která se odehrává během Palachova týdnu. A to se dostáváme k tomu Indiana Jonesovi zase. Palachov týden znáte, že to bylo v lednu 89 série demonstrací během jednoho týdne, které byly brutálně potlačeny veřejnou bezpečností a milicemi. Já vám teďka ukážu tu hru, a ne jakoby tu původní verzi, ale její řekněme, konverzi, kterou jsme vytvořili nedávno. Já s jedním kolegou jsme k tomu příležitosti 30. výročí listopadu 89 jsme přidělali tyhle ty protirežimní hry, to znamená přestavbu, tu, o které budu mluvit teď, a pak ještě jednu, o které budu mluvit ještě potom, jsme předělali tak, aby se dali hrát přímo na webu, jako jsou přeprogramované prostě v HTML a v JavaScriptu. A zároveň jsme taky objednali si jako nový pixel art, že toto jsou obrázky, které nejsou k původní, ty jsou vlastně vyrobené letos, ale aby ty hry měly nějakou vizuální identitu, tak jsme přidali. Jinak jsme se snažili co nejvěrněji reprodukovat to, jak ty hry původně fungovaly. Ty původní verze se pořád dají hrát, ale jako je k tomu třeba speciální software na emulaci a je to trošku jako složitější, tak my jsme to chtěli lidem trošku zpřístupnit. Tak já vám ukážu, jak ta konverze vypadá, zároveň vám ukážu začátek té hry. Tak. Je to dobrodružství Indiana Jonesa na Václavském náměstí v Praze dne 16. listopadu 89. To je název té hry.
obrázek, jak jsem řekl, nový. A tohle to už vlastně věrně reprodukuje, jak ta hra vypadala. Název. Dozvíte se, co je cílem hry. Vaším úkolem je dostat se do vaší rodné země, do Ameriky. Jste totiž na Václavském náměstí pod sochou svatého Václava. Je 16. ledna 1989. Ta hra vyšla pod pseudonymem. Nevíme, kdo ji napsal, ani nevím, jestli to je muž nebo žena. Zatím se nikdo nepřihlásil jako autor. Bíte Miloše, to myslím, že může být několik interpretací. Většina lidí si myslí, že to je Miloš Jakeš. Alternativní interpretace, ke které se začínám přiklánět, je ta, že to je narážka na lidové milice. Jako bejte milice. Ale nevíme. Neznáme autora, nemůžeme se ho zeptat. A teď už začínáme hrát hru. Takže tohle je začátek. Takhle vypadá textovka. To ještě zruším tohle ten. Tak. Jsi pod sochou svatého Václava, vidíš zatarasený vchod do metra. Nahoře je muzeum, ale přístup k němu je zatarasený. Můžeš doleva, doprava a dolů. Vidíš ocas. Tak já teď úplně nevím, jakoby předsínám, že nevím, jak se to hraje, tak jdu třeba doleva. Stojíš před domem potravin. Vchod do metra je naštěstí volný. Z balkonu v domě se pobaveně dívá nepříjemný člověk, zřejmě komunista. Na poctivě odváděnou práci členů veřejné bezpečnosti. Můžeš jít dolů, doprava a dovnitř. Vidíš fízla. Tak já jakoby nevím, jak se to hraje. Vím, že se tam existuje sloveso proskoumej. Vždycky ten slovník v těch hrách je relativně omezený. Jo. Tak já zkusím tady napsat proskoumej fízla. Chystá se zmlátit tě. Fízl se na tebe krvežíznivě vrhnul a začal tě mlátit a mlátil a mlátil. Jo, a to je vlastně jeden z těch konců. A stejně jako v Šatochinu, tady je spousta způsobů, jak ten Indiana Jones může jakoby zemřít. Tak zkusíme to jít jinak. Tak teď už jakoby vím, jak se to hraje, tak vím, co mám dělat, takže proskoumám ocas. Je to ocas koně, na kterém sedí svatý Václav. Ve skulince po to, co jsem si našel sekeru. Vidíš ocas a sekeru? Tak vezmu sekeru. A zkusí doleva. Tak a teď už vím, že mě zabije, tak zkusím použít sekeru. OK, zasekl jsem mu sekeru do hlavy tak hluboko, že nejde vytáhnout. Vidíš mrtvolu fízla. A já můžu potom proskoumat mrtvolu. Má hluboko v hlavě zaseklou sekeru, dobrá práce, našel jsem něj štít a tak dál. Že tohleto je hra, která je, jako je velice brutální. Jako možná až moc, ale jako zároveň podle mě plní jako důležitou funkci, že ona jako umožňuje tomu hráči zažít tu traumatickou událost toho Palachova týdne v roli akčního hrdiny, jo, Indiana Jonesa. Že ty běžní demonstranti se jako bránit nemohli, ale jako třeba Indiana Jonesa bránit může. Jo, ale tam jako na několika místech můžete brutálně zemřít, ale taky jakoby, se bránit lidovým milicím a veřejné bezpečnosti. Takže jako s tou si myslím, že to je jedna jako velice zajímavý hry tím, jako, že tam vlastně obsazený Indiana Jones. Zároveň ten Indiana Jones tam vlastně je trošku vylíčen jako jeden z těch demonstrantů. On třeba používá nějaký duftip, ale ne třeba úplně jakoby ty samé zbraně, které třeba používají ty policisti. Jo. Čili třeba nemá obušek, ale místo toho třeba hází cihlu. Jo. V té hře můžete najít pistoli, ale ta pistole vám k ničemu nebude. Ta vám akorát přinese problémy. Musíte se jakoby zbavit těch členů veřejné bezpečnosti jako kreativnějšími způsoby. Bič tam není, ku podivu. Bič tam není. Jo, ty hry jsou přístupné na internetu, takže já potom nějakým způsobem vám můžu poslat odkaz, nebo vám můžu přímo ukázat, kde jsou. Existuje na stránkách Ústavu pro soudobé dějiny, Akademie věd. Tam je taková webová stránka 100 studentských revolucí. A tam je kolonka počítačové hry, se které vede rozcestník na přestavbu Indiana Jonesa na Václavském náměstí a tu třetí hru 17. listopadu 1989. OK, takže teď ještě něco o té třetí hře. Teď jsem trošku teda prozradil jednu pointu, ale tak třeba se z toho nevšimne. Takže se dostáváme jako do fáze v roce 89, kdy je vlastně téměř o každé větší jako demonstraci v Praze existuje počítačová hra, což je jako v podstatě jakoby
celkem světový unikát. Jo. My úplně částečně to může být tím, že třeba existují příklady někde jinde ve světě, které nejsou úplně dokumentované. Protože přece jenom jako ne za stolik lidí jako píše tak podrobnou jako národní historii počítačových her, jako jsem měl tu možnost napsat já. Ale jako zdá se, že zatím jako nikde jinde takhle jako silný trend to nebyl. A taky zase na druhou stranu to nechci úplně přeceňovat. Jo. Těch her vznikla hrstka, jo, jich třeba 5-6 těch protirežimních her. Myslím, že to je dost na to, aby se dalo říct, že to je trend a že to byla věc, která se dělala. I po roce 89 potom vznikaly hry, které měly takovou aktuální tematiku. Nebyly úplně protestní, ale taky byly třeba o politice nějakým způsobem. Asi ty hry neměly nějaký úplně extrémní dopad. Přece jenom jakoby těch lidí, co měli počítač, bylo pořád jako omezené množství. Ale co na tom spíš zajímavého je to, že tehdy ti tvůrci si uvědomili, že počítačová hra je skutečně jako flexibilní médium sebevyjádření, které jakoby může zpracovat takovéhle myšlenky. Jo. A to si myslím, že je na tom zajímavé. Takže i události 17. listopadu byly zpracované v počítačové hře, která se jmenuje 17. listopadu 1989. A jak vidíte, tak se tam na té úvodní obrazovce se opakují ty slogany tehdy těch protestujících, jako nechceme násilí. Nechceme násilí. Pokud budeme věřit téhleté nahrávací obrazovce, tak tady jsem to trošku zkazil nějakým efektem, ale tady je napsáno 19. listopadu 1989, což by znamenalo, že ta hra byla vypuštěna vlastně jenom 2 dny po těch událostech 17. listopadu. A tohle to bylo v době, kdy jakoby ještě vůbec nebylo jasné, co se bude dít. Jo, to je, tahleta hra není oslavou ničeho, co se stalo. To naopak má upozornit zase na tu policejní brutalitu 17. listopadu. Cílem hry je vlastně nejdřív jakoby uniknout tomu policejnímu násilí na národní třídě. Tam se několik takových jakoby potenciálních smrtí. Potom zajdete do takového jako činžáku na národní třídě, kde třeba najít vlastně zařízení pro to, jako videokameru, baterky a videokazetu, abyste potom vylezli nahoru na střechu a z té střechy natočili video, na kterém zachytíte ten brutální zásah proti demonstrantům. Já si myslím, že to jako velice, ten příběh jako odráží to, co, nad čem tehdy lidem jako záleželo. Oni chtěli vědět, co se skutečně stalo. Kolovala spousta fám o tom, co se stalo. Ta oficiální média stále jakoby sloužila komunistické straně, byl pod jejím dohledem, takže jakoby neinformovala nějak objektivně. Takže existovala mezi lidmi jako touha se dozvědět, co se skutečně stalo. Existovaly i nějaké záznamy, pravděpodobně, já jsem teda neviděl, ale existovaly nějaké záznamy, které se promítaly jako v různých skupinkách právě po 17. listopadu. Byl jsem na výstavě teďka právě k 17. listopadu v Praze na Akademii věd, kde byl takový jako plagátek promítání videozáznamu ze 17. listopadu 1989. Takže jakoby ta existence toho videozáznamu, ať už byla pravdivá nebo ne, tak jako byla tématem, o kterém lidi mluvili. Ale určitě existovaly nějaké záznamy. A než tady skončím o této hře, tak chci jenom říct něco o té úvodní obrazovce. Tady se na ní, jakoby, myslím, jakoby ukazuje jedna z takových jako typických rysů, jeden z typických rysů československých počítačových her. Když jsem se na ten obrázek díval, tak mi tam jakoby něco nesedělo. Možná vidíte, že vlastně část toho obrázku je daleko realističtější než ten zbytek. Ten obličej a ta ruka vypadají jakoby dost realisticky oproti tomu zbytku. A potom jsem jednou v noci prostě brouzdal po internetu a narazil jsem na tuhletu grafiku, na obrázek ze hry The Way of the Exploding Fist, což je taková karate hra z roku 85 australská, taky vydaná v Británii, která se sem takhle dostala. Takže vidíte, že vlastně ti autoři jenom si nějak přepracovali jako nějakou existující grafiku. A to bylo celkem běžné, jako přepracovávat existující kousky zdrojového kódu, grafiky a zvuků z cizích her a nějak si přetvořit pro to, aby se s nimi sdělili to, co jste chtěli. Dochází nám čas, tak já už dojdu ke shrnutí. Takže co jsem tím chtěl říct, je
Čeští amatéři byli mezi prvními, kteří objevili potenciál her vyjadřovat osobní příběhy a politické postoje. To jsme viděli na tom příkladu těch hyperlokálních her i těch aktivistických her. A myslím si, že to je jedno z takových jakoby završení jakoby toho příběhu, který se snažím v té knižce vyprávět. Ale je tam další důležitá součást. Ta součást, nedílnou součástí snažení byla organizační a aktivistická práce v rámci existujících struktur. Takže tam byly ty kluby Salzarmuk, bez kterých jakoby tyhle ty věci nemohly vzniknout. Že ty kolem nich se vytvořily ty komunity. A ti lidi dokázali věci chytře využít té existující infrastruktury a těch třeba státních dotací, které se jakoby těch prostředků, které třeba byly na tu výchovu malých programátorů a tak dál. A jak jsem řekl, byla to tehdy jakoby v ten historický moment jako jedna z prvních jakých komunit, který tohleto potenciální využití počítačových her objevil. V současnosti jsou tyhle ty explicitně aktivistické politické hry celkem běžné. Možná znáte Pussy Walk o Miloši Zemanovi, možná někdo z vás zná. To je taková taky legrácka jenom. Ale existuje spousta daleko vážně míněných aktivistických her o aktuálních otázkách, o změně klimatu, a o regulaci přístupu ke zbraním a ve Spojených státech a takovýchhle věcech. I když jsou jako pořád jsou do dneska takovou okrajovou součástí herní tvorby. To je ode mě všechno. Děkuji vám a budu se těšit na otázky. Díky moc. Jo, my teda taky moc děkujeme. A jestli bude mít někdo dotazy? Mluví to? Už? Jo, tak já... Haló, no, jde to. Mně to nejde. Už? Jo, já bych se chtěla zeptat s tím Františkem Fukem, co se stalo, jestli dál programuje, nebo... Jo. Co dneska dělají, no? To je dobrá otázka. Různé věci, ono se to jako doslyší. Takže třeba František... Dobře, já to řeknu takhle obecně. Tak existuje určitá skupina, která zůstala programátory a které zřejmě od začátku na to nejvíc zajímala jakoby ta technická stránka věci. Třeba Miroslav Fiedler je do dneska programátor. Celá řada z nich působí dneska v IT. Někteří v jakoby velice prestižních pozicích. Jeden z mých informátorů třeba pracuje pro Microsoft, dělá vlastně jádro operačního systému Windows a píše ve strojovém kódu, jako dneska, nebo v Assembleru, jako dneska je téměř žádný programátor. Že co je jako velice jako nízkoúrovňové programování. A potom ale byly další skupiny těch lidí. Zdá se, že pro hodně z těch autorů to byl spíš jakoby prostředek sebevyjádření a na té technické stránce jim až tolik nezáleželo. Je třeba František Fuka je dneska filmový novinář. Recenzuje filmy na internetu a občas taky hry, ale hlavně filmy. A taky překládá filmy, titulkuje a překládá filmy z angličtiny. Martin Malý, co napsal tu hru Demon in Danger, je novinář a píše do Hospodářských novin občas, ale jako pohybuje se na té mediální sféře. Třeba zakládal ten server bloguje.cz, což byl jeden z prvních taky jako blogovacích serverů v Československu. To jsou asi taky ty dvě hlavní kategorie. Jedni zůstali programátory, druzí nějakým způsobem jsou veřejně činní jako novináři, autoři a tak dál. No a potom tam jsou různé jako další takové individuální příběhy, jako ten Vlastimil Veselý, který je technikem v dopravním podniku Ostravy. Přemýšlím na něčím takovým zvláštním. No, taky existuje skupina lidí, kteří jakoby pokračovali ve výrobě her potom v 90. letech, nebo ještě i později. Tak třeba šéf a majitel, spolumajitel firmy Bohemia Interactive, což je jedna z největších českých herních studií, tak ten začínal už v 80. letech na počítačích Atari. Karel Papí, který taky dělal hry už v 80. letech, potom měl firmu Mindware v letech 2003 až 2011, myslím, takže jako taky vyráběl hry potom. Určitá část dělal hry dál, ale ono se to ukázalo, jako, že to jako dělat hry není úplně lukrativní. Jako, jsou daleko lepší způsoby, jak si vydělat peníze programováním, než dělat hry. Takže řada z nich dělala třeba nějakou dobu hry a potom přišla k nějakému jinému zaměstnání. Díky.
Má ještě někdo nějaký dotaz? Haló? Víš se o nějakém programátorovi, se kterým to dopadlo vyloženě špatně? To je taky dobrá otázka. Myslíte špatně, že ho třeba nějak perzekovala STB nebo něco takového? Jo. Tak cokoliv. Tak není úplně, nemáme doklad o tom, že by skutečně jako stíhala třeba veřejná bezpečnost nebo STB třeba za ty protestní hry. Buď to teda byly dobře skryti, anebo prostě to spíš si myslím, že to prostě ty orgány nezajímalo. Takže z tohoto hlediska ne. Jestli to s někým skončilo hodně špatně, to jako úplně asi nemůžu říct. Jeden člověk, který napsal hru Pomsta šíleného ataristy, byl dlouho zastupitelem za Brno Bystrc. Nevím, jestli to je špatný konec nebo dobrý konec. Tam vzadu. Já vás slyším. Mm-hmm. No dlouho. Já to začínalo jako moje disertační práce v roce 2006. Ale jakoby já jsem ze začátku úplně moc neměl jako jasno, co vlastně budu psát. Takže tam byla určitá jako doba, kdy jsem jako trošku vlastně hledal téma. A řekněme třeba od roku 2008 začal už jako opravdu ten výzkum. Takže se dá říct, že to bylo jako 10 let. Ale taky tam bylo několik takových jako mezifází. Jakože jednu chvíli to byla disertační práce, která jako je i veřejně dostupná. A potom jsem připravoval knížku v češtině, která nakonec nikdy nevyšla, protože jsem dostal nabídku od jako amerického vydavatelství, který zase měl podmínku, že to nesmí předtím vyjít v jiném jazyce. Takže jakoby ta historie byla dlouhá a během vlastně celé té doby jsem ještě pořád dělal jakoby další rozhovory. I teď vlastně dělám, tenhle týden jsem dělal dva další rozhovory. Že vlastně to je projekt, který myslím si, že jako se mnou bude žít ještě hodně dlouho a ani to vlastně nemyslím si, že je ukončený, ale jakoby zhruba teda od začátku, co jsem začal sbírat materiál do vydání knížky 10 let. Jenom No, to jsem nezapomněl. V té knižce to je. Jakoby ono to bylo takový jako... To byla taková zvláštní jako kapsa, prostě... jako uplatňovali se tam určitý tržní mechanismy. Ve Sluševicích určitě byl tam počítač TNS. Ale můžeme něco podobného by se dalo říct o tom didaktiku, což bylo taky družstvo. Podobně taky jako obcházeli ta pravidla, taky se jim jako by dařilo maličko jako tržně působit. Dokonce jako v roce 88. bylo povoleno soukromé podnikání v místě bydliště. Což je taky jako detail, ale jako pár lidí začalo v roce 88 prodávat programy. Byla jeden obchod v Praze, na Praze 3, kde se dali koupit kazety s programy za peníze. Ale jako byl jenom jeden a bylo to skutečně jenom výjimky. No. Ale jo, Sluševice je dobrý zmínit. Kolik mohl hrát ty protestní hry? No, to je taky dobrá otázka, bohužel jako se na to těžko odpovídá. No. Takže řekněme, že maximální potenciální publikum bylo třeba přes 100 000, což byly ty majitelé té platformy. Mohlo být, ta představa byla předělaná i na Atari, takže tam se to ještě jako zvětšilo. Z nich, já bych řekl, že to byla určitě menšina, vzhledem k tomu, že i ti autoři jakoby nějak zvlášť nechtěli ty hry nějak jako lavinovitě šířit. Vzhledem k tomu, že ty hry byly jako hodně specifický, a věřím tomu, že většina prostě těch jako mladých lidí radši si zahrála nějakou západní střílečku než nějakou protestní hru, tak bych odhadoval, že to prostě byly stovky, možná jako nižší tisíce, ale řekl bych, že spíš stovky. Nemyslím si, že měl až tak jako super velký dopad. Jo, no oni prostě ji nahráli na kazetu nějakým kamarádům a ti potom nahráli dál. A tohle to byl způsob, kterým se tehdy šířili. A ten způsob šíření byl jakoby překvapivě efektivní. Jo. Tak třeba máme jakoby několik jako dobových prostě záznamů, kde se mluví o tom, že
To trvá třeba týden nebo dva týdny, než se jeden program nebo hra dostane z jednoho konce Československa na druhý konec Československa. Takže jako to bylo dost efektivní. Jo. Lidi si to předávali nebo taky posílali poštou. Byly různé způsoby, jak to distribuovat. Byl jako překvapivě efektivní na to, že tehdy jako nebyl internet. Jo, určitě. Jo. Těch lidí, kteří jako v důsledku hráli počítačové hry, bylo víc než těch majitelů, určitě. Ještě nějaká otázka? Pokud ne, tak vám moc děkuju a přeji hezký večer.